Paňána, paňamero. Co ti jebe, kámo? Hlavně, že to hrají zadarmo každý den jak idiot, kámo. Bro, vypíše jsem čop šašek, mě by zajímalo, že vypadáš ty, bro. Podle mě si ještě neměl ani holku a nezasunul si péro nikdo ještě pořádně. Týpek tady píše díky za turnaj, poslední hru za 5 nebudou turnaj, byl dobrý price pool, decent pro první 3. Si děláš prdel, Havlis, kámo. Si děláš prdel, Havlis, to si dělám prdel, kámo. Pičus. Jako reálně. Pičus. Si děláš prdel, Havlis, Pičus. Reálně týpek Mac. Si děláš prdel, Havlis, kámo. Pičus. Reálně týpek Mac. Může vyhrát 100 korun, kámo. Pičus. Bro mi bude říkat, že jsem čop. Panic, ty vole, brosky, hotovo. GG, bro, kámo. Get out. Story jsem tak zdisoval, ale ty vole, bráško, zasloužil si to.